Dobrý den, mé jméno je Jiří Wittmann, jsem studentem 3. ročníku oboru strojírenství na Střední průmyslové škole strojnické a Střední odborné škole profesora Švejcara zde v Plzni. A dnes bych vám rád představil svůj projekt s názvem Stirlingův motor jako výuková pomůcka. Na začátku práce byly jasně určené 3 hlavní cíle. Osvětlit princip motoru a prozkoumat jeho využití v 21. století, vytvořit snadno vyrobitelný model Stirlingového motoru a zapojit tento model do praktické výuky na školách či při mimoškolních aktivitách. A cože je to ten Stirlingův motor? Stirlingův motor, jak můžete vidět zde na animaci, či zde přede mnou, je tepelný motor s vnitřním přívodem tepla, který v dnešní době využíváme hlavně díky jeho schopnosti využívat jakýkoliv zdroj tepla u mikrogeneračních jednotek vyrábějících elektrickou energii, či u solárních elektráren, kdy přes soustavu zrcadel či čoček jsou usměrňovány sluneční paprsky do jednoho ohniska, které pak již využívá Stirlingův motor, či při chlazení a vesmírných aplikacích, kde zdroj tepla naopak tvoří kousek radioaktivního materiálu. Teď už k samotnému praktickému modelu. Po dlouhé fázi projektování, vymýšlení, navrhování a prototypování vznikly celkem 3 funkční verze. První verze nezávislá na 3D tiskárně, kterou lze vyrobit tedy bez 3D tištěných dílů. Druhá verze, která již využívá některých 3D tištěných dílů. A nakonec třetí verze, která již využívá 3D tisky naplno a umožňuje tak autorovi modelu si jakkoliv poupravit soubor. No a jak zapojit tyto modely do výuky? Do rámcových vzdělávacích programů byl model zařazen do několika oblastí. První oblastí jsou základní školy, kde se nabízí témata člověk a příroda a člověk a svět práce. Konkrétně obory fyzika, kde v kapitole energie se žáci setkávají se základními principy energií a Stirlingův motor tak může být využíván jako jednoduchá demonstrační pomůcka. Či naopak v oborech práce s technickými materiály, design a konstruování, kde tento model může sloužit jako jednoduchá stavebnice, kterou si žáci sami postaví. Dále tu máme gymnázia, kde v oboru fyzika, kde se žáci poprvé setkávají s termodynamikou, se dá Stirlingův motor využít na několika úrovních. Je to jeho nejsilnější stránka. Dále tu máme střední odborné školy. Konkrétně byl zvolen obor strojírenství, ale Stirlingův motor by jistě nalezl uplatnění i v jiných oborech. V tomto oboru jsou hlavní rámce fyzikálního vzdělávání, které je stejné jako výuka na gymnáziích, a odborné vzdělávání, konkrétně projektování a konstrukce, a stavba a provoz strojů, kde Stirlingův motor zaujímá pozici komplexní výukové pomůcky, která jednak rozebírá strojařské otázky, jako je konstrukce, návrh, technické materiály, ale také to propojuje s otázkami přírodovědnými. A nakonec tu máme nadané a mimořádné žáky, pro které může být projekt Stirlingova motoru jakousi výzvou, která je nadchne a můžou se rozvíjet v oblasti teoretických řešení, konstrukčních řešení, ale i praktických řešení samotného motoru. No a nakonec tu máme mimoškolní aktivity, kde máme například zájmové kroužky, převážně technického charakteru, typově modelářské kroužky a rukodělné kroužky, kde Stirlingův motor může zaujmout pozici zajímavého projektu, který si studenti, žáci můžou sami vyrobit. A nakonec nesmíme zapomenout na širokou veřejnost, protože dokud se člověk učí, tak žije. Samotný návod na Stirlingův motor byl zveřejněn na internetu, kde sklidil velké ohlasy a byl velice populární, je velice populární, a proto můžeme soudit, že o tuto problematiku je velký zájem mezi nadšenci. No a nakonec máme ověřování v praxi, kdy, jak můžete vidět na obrázkách za mnou, či na modelu přede mnou, tak bylo zkoumáno samotná stavba a provoz Stirlingového motoru, tak aby byly získány cenné zkušenosti. No a slovo závěrem, myslím si, že všechny cíle projektu byly splněny. Na konci projektu stojí komplexní výuková pomůcka, která nalézá
v široké škále témat a kapitol a nezbývá se, než se zamyslet nad otázkami budoucnosti, kdy je možnost do budoucna rozvíjet dál model, ať už jde do oblasti jednoduché stavby, či do oblasti zvyšování výkonu. Děkuji za pozornost.